Dívali jste se pak společně, když se seriál v premiéře vysílal, a jak to váš muž komentoval? No to byl obřad. Když šel první díl, my jsme to samozřejmě vždycky viděli v promítačce nebo v té předváděčce na Kavčích horách, ale to není ono, protože tam sedíte se štábem a všichni tomu fandí a všichni vlastně v tom jedou a to není to ono. Než když potom sedíte doma a teď se rozsvítí ta obrazovka a ten autor, teď vy vidíte, jak on je nervózní, že jo? A teď vlastně my jsme tam museli sedět už 2 minuty nebo 3 minuty předem, aby opravdu ten začátek byl začátek s velkým Z, s hlasatelkou a s tím, že byly titulky a pak sedět řeklo dobrý den, tak u toho jsme všichni seděli a ten Jaroslav u té nemocnice, si přesně pamatuju, když jsme byli v tom Mostě, tak on říkal, když to budu psát a když se pak na to budu koukat, tak v zátylku mi budou sedět ty doktoři, ty zkušený profíkové, který jsem poznal v té kuřárně, kteří si tam komentovali malou televizi, kterou tam měli a říkali ty svoje glosy, ty poznámky nemilosrdní. Tam on říkal, tak ty mě budou tady sedět v zátylku a ty prostě já budu slyšet najednou a budu vidět, co jsem udělal blbě. Takže takhle to prožíval, hrozně to prožíval a byl napnutý jako struna a byl hrozně kritický sám k sobě, musím říct. Čili to komentoval tak, že něco by předělal nebo něco se mu nelíbilo? Nebo... No najednou, jak tam zazněl falešný tón, ta věta se mu nelíbila nebo ten herec to neřekl perfektně, tak najednou jsem to na něm viděla. No, všichni jsme viděli, jestli byl spokojen nebo nespokojen. A byla pro Jaroslava Dietla důležitá odezva na jeho práci, ať už od diváků nebo od kolegů? Od diváků vůbec nejvíc. Protože my jsme měli číslo veřejné v telefonním seznamu a každý si mohl zavolat k nám. A to oni volali. Aha. Velmi. Během vysílání bylo ticho, ale pak... A on si ty telefony bral a on na ty otázky odpovídal, takže přesně věděl. A měl to rád, to byla konfrontace taková blesková a on to potřeboval prostě. No a já vám teď pustím, co o zpětné vazbě na svou práci říkal právě on sám v rozhlase. Mám několik způsobů, jak se to dozvědět a jeden z nejjistějších je, když se zeptáte lidí, co říkal na to, co jsem napsal. A oni vám řeknou, že čirou náhodou právě neměli čas. A když už osmej neměl čas, tak to znamená, že měli čas, že se jim to však nelíbilo a že o tom nechtějí se mnou mluvit. Jaké to je slyšet po tolika letech hlas vašeho muže? Je to strašně intimní teda. No, to jste mě úplně dostal. No jo, je to tak? Je to tak? No a proto... Taky byl rád, když někdo zavolal, že věděl, že ten někdo prostě komunikuje a že se díval. A stojí o to, s ním o tom mluvit. Ano. A on taky stál o to, aby se ty lidi dívali. A právě to bylo to považoval za to nejtěžší, protože on říkal mně, já stojím o každého diváka. Nejenom o lékaře, nebo sestřičky, nebo o lidi, kteří něco prožili v nemocnici. Já stojím o každého diváka, aby se koukal na ten příběh, který jsem pro něho napsal. Poznáte nějaké větičky nebo slova, která používal Jaroslav Dietl v běžném životě a dostali se i do těch jeho scénářů? No jasně, to byly takový ty jeho... Co to děláš? Vlečeš to jako mravenec višní. Jo, takový hlášky měl. Já nevím, vy tam možná nějaký jste našel, ne? No, já to netuším, co říkal on sám doma. Já jsem si všiml, že v tom seriálu několikrát zazní takový, to je takový komentář, nebo taková skoro spontánní glosa, kdy některé ty postavy řeknou, není možný. Ano, není možná, říkal. Ano, to tam zazní dvakrát. Ano, ej kletě. Nebo všechno špatně. Ano. Tak to používal? To používal velmi, ano. Takže to tam je slyšet v těch... Ono je to možná slyšet právě i... Všechny jeho hlášky. Všechny své hlášky používal a vždycky měl strach, že se bude opakovat a opakoval se.
Nemocnice na kraji města měla úspěch i v zahraničí, hlavně v Německu. Tam se ale vysílala v sestříhané verzi. Viděla jste ty úpravy, a jaké byly a proč? A souhlasil s tím váš muž? To vás musím trošičku jakoby opravit, protože ta první verze se určitě vysílala tak, jak byla u nás. Samozřejmě, že byla v německé verzi, ale byla ve východním Německu vysílána. A tu nemocnici na přání své maminky, která žila v tom východním Německu, viděl její syn, dramaturg hamburské televize, Eberhard Scharfenberg, a ona mu řekla, prosím tě, co vy vysíláte, ale že oni se mohli dívat vzájemně na ty svoje televize. Takže ona říkala, co vy vysíláte, je výborný, ale teď tady jde český seriál a prázdní jsou ulice, když se to vysílá. To bys prostě potřeboval vidět, přijeď a koukneš se na to. On si to zařídil, koukl se na to a to byl vlastně, tam bylo zaděláno na pokračování nemocnice, protože oni potom se svým šéfem přijeli do Prahy a přijeli za Jaroslavem a chtěli pokračování. Mm-hmm. To byl ten úspěch hlavní, že v tom východním Německu to mělo tak velikánský úspěch. Ta hamburská televize díky té mamince to zaznamenala. Ten Eberhard se tam přijel podívat, no a potom už vznikl tady ten celý stroj, který se rozběh na pokračování. Mm-hmm. V tom novém pokračování se objevily další výrazné postavy, například doktorka Fastová nebo zelinářka Dobijášová, a traduje se, že závěr té hádky doktora Strossmayera s paní Dobijášovou, ve které zazní ta slavná vznešená urážka Vy krávo nebeská, že si to vymyslel Miloš Kopecký přímo na place. Tak je to tak, nebo to bylo napsané ve scénáři? No, tak škoda, že jsem to nevěděla, já bych ten scénář byla donesla, ale to vám teď z placu neřeknu. Já vím, že Miloš Kopecký říkal, že to byla jeho hláška, a je to docela možný, protože Jaroslav nebyl tady v těchto věcech vůbec jaksi citlivý na to, jestli ten herec si tam něco přidá nebo lehce ubere, zejména u herců typu Vladimíra Menšíka, Miloše Kopeckýho, Ivy Jančurový. To byli prostě herci, který on věděl, že ještě povyšujou to, co napsal, a vlastně měli dovoleno vše. Mm-hmm. V roce 1982 vznikla televizní parodie na Nemocnici na kraji města. No. Zpěváci na kraji nemocnice. No, to bylo velmi netypické pro tehdejší dobu. Jak to vzniklo? No, to byla velká legrace, protože Jaroslav říkal, hele, ta nemocnice už je taková, jako, aby to nebyla nuda, tak já si myslím, že by někdo měl napsat parodii, a pořád několikrát to opakoval a pak říkal, víš, co já udělám? Když to nikdo nechce napsat a nikoho to nenapadne, tak já si to napíšu sám. Napsal si to sám, jako parodii, protože ho vlastně dožralo, že to nikoho neinspirovalo, aby tu parodii udělal. A natočil to Jaromír Vašta. No. Tak oni už měli na co navázat, na spolupráci Rudolfovi III., že? A ten koncept je postavený tak, že jsou tam vlastně populární zpěváci té doby se svými hity, které jsou ale přetextované a upravené na ten nemocniční. No, to byla moje úloha, já jsem musela najít všechny ty textíky. My jsme měli ty LPčka a ty malinký, ty destičky, že jo? A tak jsme prostě hledali. Já jsem měla za úkol popsat ty texty původní, no a on si to potom přepisoval. Po svým, aby to pasovalo. Takže díky tomu se dostala do Nemocnice na kraji města třeba i Helena Vondráčková nebo Jiří Korn. No. A dělali to s chutí, no tak byla to taková legrace, nevinná. A myslím si, že byl celkem dobře, že to napsal. Ale byl by stál o to, aby to napsal někdo jiný, že jo, ale jak říkám, tak se to stalo. Mm-hmm. To druhé, respektive to pokračování Nemocnice na kraji města bylo natočeno v roce 1981. Ano. A tím to skončilo? Nebyly nějaké úvahy, zvlášť třeba z toho Německa, o dalším pokračování? No, oni si objednali
těch dalších 7 dílů, že jo, to bylo 13 dílů původních a pak si objednali těch 7 dílů, oni to vlastně potřebovali mít 20 dílů. To je vždycky, existují takový lustry, formáty a oni potřebovali těch 20 a pro tu Českou televizi, nebo Českou televizi, je lukrativní záležitost, protože oni obarvili v jedno nebo dvě studia, oni do toho vložili spoustu peněz a myslím si, že celkem to byla šťastná myšlenka, že se to jaksi že bylo víc těch dílů a lidi to ocenili a měli to rádi a pak skutečně přišli ti dramaturgové znovu, že by chtěli pokračování, ale to právě proto, že Jaroslav to už jako nežil, když oni přišli s tím, tak já jsem první otázka moje byla, a proč jste nepřišli, když byl ještě živ? Samozřejmě nikdo netušil, co se stane, ale prostě je to nenapadlo dřív a my jsme si, ani já, ani Jaroslav Dudek, se kterým jsem se vždycky ovšem radila potom při těch pokračováních, tak jsme si neuměli představit, že by někdo teď v tuto chvíli, prostě nějaký německý autor, jak oni si představovali, začal psát další Nemocnici. To prostě, to jsme odmítli. Respektive, takže chápu to správně, takže váš manžel o tom sám neuvažoval nebo sám nic takového neinicioval? Ne. Že už se ne. K tomu nevracel. On měl takový rčení, že říkal, ani kráva se nedá dojít na und. Jo? To znamená, jako nic se nemá zbytečně mačkat. Prostě když je konec, tak je konec a když je dobrý konec, tak ho nechtme být. Nehrnul se do toho. Ale když jsem se ho jednou ptala, a to si velice dobře pamatuju, jsem říkala, no a co kdyby ta nabídka byla taková, že bys ji nechtěl odmítnout. A on říkal, no tak to jsi špatná žačka moje, protože už by si... Jo, a jsem říkala, a když jsi nechal umřít Strossmayera? A on říkal, no a to jsi právě nevšimla, že tam mám už nachystanýho mladýho Peterku a ten tam prostě bude už, já ještě nevím co, ale už je tam nachystaný. Takže měl to někde jako pacičku vzadu připraveno, že kdyby, tak by. Možná. Moje poslední otázka. Jak vlastně na to na celé vzpomínáte? Je to příjemná, milá vzpomínka? Stal se z toho fenomén. V podstatě je to asi nejslavnější a nejúspěšnější seriál vašeho manžela. No tak on to byl i vlastně takový seriál jeho srdce, si myslím. Já jsem ho taky měla ráda moc. Krom Písařů a Rudolfa, takže já si myslím, že by ho to těšilo, že to povědomí ještě po těch 40 letech trvá. Tak já vám moc krát děkuju za vzpomínku. Tím asi končíme záznam zvukový.